Jaj, zle. Byla dobrá večeře. Au, to bolí, vole. Takže za paničku. Jau. Au. Ty dám ty. Necpe mu to do losu. Co to mi válí jak v hovně, ty. Pauza. Ok. Nežačka. To tě tak vyvedla z míry, tady. Volal tu žvíkačku se vem, ale nech se být všude. Možná žvíkačku tady, mezi prstama a au. Au. Ne kouři mě.